Tak moje jméno je Jaroslav, příjmení je Ševčík. Narodil jsem se 22. července 1932. Narodil jsem se doma v čísle 200. To bylo tehdy na kraji jediný, na kopci. Maminka se jmenovala Jenovéfa Ševčíková, dcera Jana Ševčíka z čísla 139, vlastně takového obchodníka a malého rolníka. Narodila se 21. října 1892 a povahově byla, to byl anděl v lidské podobě. Já jsem byl čtvrtý a po mně se narodili ještě dvojčata, dva kluci. Táta chtěl syna a potom nakonec měl tři syny. No, a táta se narodil 2. března 1892. Už asi v 5 letech, nebo možná ještě o něco dřív, jsem začal chodit do Sokola, protože naše rodina, a nejenom naše rodina, ale i širší rodina, všichni byli Sokolí. Já jsem měl sestřenici, oni bydleli vedle nás, protože její maminka a moje maminka byly sestry. My jsme jako sourozenci byli skoro, jo? Žádné ploty tam nebyly mezi nama. Takže my jsme ty zahrady a dvory a to bylo naše hřiště všecko, jo? No a Biluška měla takovou kuchyňku plechovou, kde byly poličky a kde byl taky vodovod. A měli jsme taky dvě děti. Takový hadrový panák, to byl Berouš a kousek dřívka, to byla Beruška. Ale byly to naše děti, no. Mému stařečkovi na číslo 139 sjížděli moji bratranci a sestřenice z Uherského Hradiště a z Brna. Rudolf a Franta vymysleli, že budeme mít klub, který se jmenuje Zlomená ruka. Zlomená ruka proč? Protože našli někde v Haraburdii ulomenou ruku z nějaké sochy. To byl náš totem, podle kterého jsme měli název Zlomená ruka. To se kreslilo na vrata a náš oděv byl jedině trenýrky. Jinak nic. My jsme byli indiáni, pomalovaní černýma višněma a hlavně morušema, jo? Měli jsme strom takový poradní, kdo vyšplhal na ten strom, tak mohl být členem naší party. Měl jsem 6 let. Já jsem na ten strom vyšplhal, tak jsem se stal členem. Tam měl každý svou haluš, na které sedával a měl tam přivázaný starý kastrolek, do kterého jsme dávali to, co jsme ulovili v těch sousedních zahradách. Tehdy kolem silnice rostly krásné silné třešně a teď jsem viděl, že jede do kopečka od Slavkova do Herešpic auto, osobní auto. My jsme měli dělat hrdinské skutky, každý den nějaký hrdinský skutek. Já jsem našel malý kamínek na silnici a teď, když auto jelo kolem mě, tak zezadu jsem hodil kamínkem. Auto jelo pomalu, zastavilo. Vyleze pán, já tam stál jak blbeček, jo, a utéct jsem stejně neměl kam, že. A on mě chytl za vlasy, za uši, jo, a tady mě vytáhl za vlasy, jak se jmenuju, a tak já jsem všechno musel říct. On to byl farář Pavel Škeřík, syn heršpického faráře Jana Škeříka. Pan farář Jan Škeřík to řekl tátovi, a tak potom doma jsem měl ještě další z toho problémy. Tak to byl můj hrdinský skutek. Tak to byl rok 1938. Já jsem do té doby chodil bosky pořád, ale do školy mě maminka koupila botky ve Slavkově u Batě. To jsem byl poprvní vlastně možná ve Slavkově taky a u Batě. Tam bylo plno zboží všelijakého a nejen kromě botů, ale tam byly i ponožky
a taky tam byly hračky dětské, balónky všelijaké a tak, jo. A ta vůně, no a tak maminka koupila bodky a já jsem ty bodky nenáviděl, protože já jsem na ně nebyl zvyklý, jo. A pamatuju potom, když jsem šel ten první den do školy s tou Miluškou, vedli jsme se za ruce a šli jsme brzo ráno. A ještě jsme utíkali, abychom nepřišli pozdě. No, a tak a ty bodky mě tlačily, tak já jsem je nenáviděl. Já hned jsem je ve škole vyzul a byl tam boso, jo. No, tenkrát všechny děcka chodili bosky, jo. No, učil nás pan řídící Emil Pátek. To byl člověk menší postavy nebo malé postavy, ale velký duchem, vědomostmi a takovou pílí. On býval tajemníkem obce a byl taky sokol, taky velký a jako tehdy všichni učitelé, muzikant, hrál na housle a já nevím na co všechno další. Staral se o obecní cesty a stromy obecní a jeho stromy ještě možná dneska bychom našli někde tam na loukách u rybníka a byl takový mírný a hodný. A on nás učil, začínalo se vždycky zpěvem, hrál na housle a zpíval. A my jsme zpívali s ním. Potom jsme se učili teda ty písmenka a tak dál. No a my jsme měli jeden den v týdnu odpolední vyučování, ale krátké. Pan řídící Pátek nám četl takovou pohádkovou knížku o Pipce Tulačce a Mourkovi. On to uměl tak krásně číst a ten obsah byl tak zajímavý, že já jsem to prožíval přímo. Myslím si, že právě to způsobilo, že jsem získal takový krásný vztah ke knížkám. A ten krásný vztah se potom prohloubil ještě o rok později. Někdy kolem 20. září 1938 už jsem byl školák, už jsem chodil do školy. Byla najednou mobilizace u nás a k nám se nastěhovalo asi 5 koní, vojáci, kteří byli u koní na slámě a uvnitř v místnosti, tam, kde spávali sestry, tam to bylo pro poddůstojníky, nebo jestli byli důstojníci, to já nevím. A byli u nás možná 3 nebo 4 dny, tak nějak. Pamatuju, že na dvoře u nás měli polní kuchyň, kde vařili kávu. To byly takové kostky velikosti dlaně, možná tak 7x7 cm a byly rýhované, že se to dalo rozlomit, jako, podobně jako čokoláda. A to se hodilo do horké vody a rozpustilo se to a byla z toho káva. A cukr tam v tom byl taky hned. A mě to chutnalo, když mě toho kousek ulomil ten kuchař, tak mě to chutnalo, bylo to sladké. No. Zkrátka, jednou přijdu domů a teď vidím stodola prázdná, koně pryč a jeden voják zametal ještě slámu a prostě před domem. Já jsem říkal, no to nemusíte zametat, to já jsem zvyklý zametat. My jsme museli od malička dělat pořádek. V sobotu se vždycky zametalo před domem a tak. No. A on řekl, po nás musí vždycky zůstat čisto. A ta věta mě doprovázela od té doby až do dneška. Po mně taky musí vždycky zůstat čisto. Války jsme se báli, pochopitelně. A pamatuju si, že někteří lidé, například Kusákovi, to byli mlynářovi, jo? Mlynář byl bohatý člověk, jo? Tak on, jak je cesta na Rašovice, jo? Tak tam byl hluboký úvoz, ten úvoz byl možná 4 metry hluboký. Tak tam v tom úvozu měli vykopaný bunkr. Když 15. března 1939 vznikl protektorát Čechy a Morava, tak jak to bylo u nás?
u mlýna se objevila cedulka Rechtsfahren a potom kontumacion Hunden und Katzen, kontumace psů a koček, jo, a Rechtsfahren jezdit vpravo. Žádný nějaký dohady a debaty, jestli je ano nebo ne, prostě přišel rozkaz a muselo to platit, jo. Od té doby se jezdí vpravo. To byly první moje prázdniny mezi první a druhou třídou. Já jsem vozil s maminkou hnůj na pole. Maminka dělala všecko to, co dělali normálně chlapí, víte? Prostě ona měla ráda dobytek a hospodářství a táta byl úředník v podstatě. Tak jsme vozili hnůj s maminkou. Ona kopáčem zhazovala ten hnůj z vozu a krávy potvory popojížděly. A tak ona si mě vzala, abych já stál před těma kravama a takhle mával tím bičem. Jak se kolo točí za jízdy, tak já jsem za té jízdy po tom kole vylezl na tu fůru. To se mě několikrát podařilo a pak tam byl kamarád Vojta Červinka. Já jsem mu to chtěl ukázat, mě ta noha sklouzla pravá, kolo mě vtáhlo dovnitř. Já jsem stačil jenom zavolat maminko a dost. Mezi Klanicí a tím vozem se točil to kolo, železný ráv. Ten ráv mě odíral záda a noha skončila ve třech místech zlomená. A je prostě ten prostor tam byl tak těsný, že ten hrudník se úplně zmačkl a já jsem nemohl dýchat. Jo? A tak myslela si maminka, že mám polámaná žebra. Jo? Ale žebra dětská jsou měkká, víte, a to se zmačklo a pak se to zase narovnalo. Jak jsem už byl z toho kola ven, tak už jsem zase začal dýchat a přišel jsem k sobě. Viděli, že mám zlomenou nohu. V Heršpicích bylo jediný auto. Osobní auto měl Pavel Maláč z rodu pekařů. Pavel mě nasadil do auta a jeli jsme do nemocnice dětské. Tam stál německý voják u vchodu s borákem po boku a doktor mě hned se ujel. A já jsem se ho ptal, a pane doktore, budu vojákem? A on říkal, jo, budeš. A já mu říkám, já budu naším vojákem, ne takovým, jak tam stojí u vchodu. Jo? Ještě nebyla válka, ale začala za 14 dní. Na obecné škole se učilo až do 14 let. Ano, tam byly tři třídy. První třídu měl ten pátek a tam byl první ročník teda. A potom možná třetí nebo čtvrtý ročník, jo? A potom byla druhá třída a poslední třídu, to už byli ti, co už potom vycházeli, tak to by ty učil Koukal. Ve druhé třídě nás už neměl pátek, ale Čapka. Čapka byl tehdy mladý, svobodný a byl takový horlivý, jo? A učil nás a on byl velice přísný, hlavně na kluky. Kluci byli hrozně bití, prostě neměl jsem ho rád kvůli tomu bití. No skončila čtvrtá třída, jo, a pak začala, učil nás taky němčinu a to nás učil učitel Dostál. On nás neučil celý rok, myslím ani, prostě sebral ho gestapo. Protože někdo udal, že viděl v té rodině nějaký revolver. To byl nějaký blízký soused. A vyšetřovali toho učitele a tak ho několik dní měli zavřenýho, jo? A on úplně se pomátl. Už potom nebyl schopen učit. Potom ten člověk po válce, co to udal, byl zavřený nějakou krátkou dobu, ale nebyl popravený, nebyl zavřený, taky nebyl dlouho. Po čtvrté třídě, to jsme měli 10 let, tak tři z nás, kluci, kteří se tak učili dobře nebo líp trošku, tak ti mohli jít do Měšťanky. Tak Jan Becha, evangelík, Pavel Stehlík,
to byl katolík, ale byl to výborný kluk, můj velký kamarád a já. My tři jsme chodili do Měštanky. Žádní Němci tu vůbec celou válku nebyli, ale byl obecní úřad, tajemník obecní Maxel Pilát. A byl taky bubeník, protože tenkrát nebyl rozhlas, tak se bubnovalo, jo, a no, tak tam, on tam úřadoval vlastně každý den, od rána až do odpoledne nebo co, tak když přijela kontrola nějaká, policajti většinou, a byli to čeští policajti z Jižkovic, anebo od někud němečtí policajti, tak ale vždycky se zašli nejdřív na ten obecní úřad a on jim tam hned uvařil čaj, nebo no, káva tenkrát nebyla, ale čaj. A byla tam špek, slanina a chleba, nakrájel jim chleba, špek. A to byla vzácnost pro policajty, že? Tak je tam posadil, hodinu tam poseděli u čaje a tak dál. Mezitím už dědina věděla, celá dědina věděla, jsou tady policajti. Tak už poschovávali všechno, co se mělo schovat. A tak to bylo, jo? Někteří lidé byli zavřeni i v koncentrákách a třeba můj bratranec František Dostál někde něco měli vyměřovat, jo? A on se zapletl, nevím, prostě jestli něco špatně vyměřili nebo co. A on byl taky členem Sokola Brno 1. Prostě byl zatčený, to bylo roku 43 a byl dlouho, teda no tak možná půl roku nebo rok, byl zavřený a nakonec byl popravený. Pamatuju na srpen 1944, maminkou a my kluci, tři kluci. My jsme hrabali ten jetel, dávali do kupek a to bylo na Honech tam, jsme hrabali a teď najednou slyšíme takový hukot letadla. A to nebyl hukot německých letadel. Německá letadla tehdy už se objevovala málo kdy, jo? Teď se podíváme a tam se třpitili, možná to mohlo být ve výšce tak 2 kilometry víc, to asi nebylo. Letadla, bombardáky. My jsme hned věděli, že jsou to Američani, tak jsme na ně mávali a maminka volala, že to jsou andílci nebo já nevím jak. A teď najednou jsme viděli letět od Brna, jo? Od Slatiny, německou stíhačku a za ní 3 dvojtrupáky, lightinky. Jo? A všechny ty 3 lightinky střílely na tu stíhačku. Jo? A ta stíhačka, to jsem viděl poprvé, jak šlehali plameny z těch hlavní, jo? Jak střílejí. To bylo nad Slavkovem. A letěli nad Litavou až za Bučovice a tam potom někde to letadlo sestřelili. Netrvalo to možná ani půl hodiny, jsme začali slyšeli dunění a boucha, výbuchy v Brně. Teď jsme si řekli, pane Kriste, jestli pak se náš táta vrátí. Tam pracoval v Brně. No a večer se potom vrátil a tak vykládal, že to přežili ve sklepě tam v úkrytu. Říkal, že jejich úřad zasažený nebyl, ale že některé ulice byly zavaleny troskama. No a tak to byl první nálet. No a potom se to opakovalo častěji. A to jsme ještě chodili do školy, jo? V tom roku 44 už někdy na jaře se ve Slavkově objevil tábor německých Hitlerjugend v Horní Vile. Do školy chodili k nám, do Měštanky, ale Hitlerjugend chodila do druhého poschodí, my Měštanka do prvního poschodí a dole byla obecná škola. Jo? V té době už potom byly ty nálety častější a houkala siréna. Jak zahoukala siréna, tak jsme museli opustit školu. Ale prvně šli Němci, pak jsme šli my. Ale hned přímo houkali ostrý poplach.
protože letadla byla blízko už, jo? Tak my jsme vyběhli, nečekali jsme na Němce. A teď jsme se setkali na tom schodišti, my jsme běželi, Němci běželi. My jsme museli zpomalit a Němci nás předbíhali. A teď jeden Němec mě odstrčil, jo, abych mu nepřekážel. Mě to naštvalo, já jsem zezadu do něho žduchl a on musel přeskočit dva schody. Jo. Hned vytahoval dýku. Ale za ním se valila další vlna Němců a teď my ostatní, tam jsme se zapletli do sebe a jinak by to bylo špatně dopadlo pro mě asi. Lidé už měli vykopané bunkry a poschovávané drahé věci a tak v Heršpicích jako, jo? A my nic pořád. Tak v lednu jsme začali kopat bunkr s maminkou a my tři kluci. Sestry se schovávali před Němcama, protože už byly dezertérky. Utekli z Německa z práce, jo? Tak jsme vykopali ten bunkr, čtverec 2,5 x 2,5 metru, do hloubky 1,5 metru na té spodní straně, tak tam jsme ještě asi půl metru naházeli hlínu a kamení. Tam rostly takové silné akáty, tak to jsme, já měl tehdy 13 let, kluci měli 11. My jsme to skáceli, rozřezali na ty potřebnou délku a postavili prostě střechu. Ten leden 45 byl teplý, to nebyl sníh vůbec a skoro se chodilo bosky. To byla Strafkommando. To bylo asi 15 chlapů, kteří měli tresty a byli odsouzeni na různou dobu. Jo? A jeden tam byl odsouzený k smrti. A kopali protitankové překážky. Jo? A ten chudák, co byl odsouzený k smrti, ten nosil vždycky několik rumpáčů a několik lopat a tak. Jo? A ten vůbec nedostával jíst. Já jsem od té doby Němce přímo nenáviděl, jo? Protože někteří taky kopali, jo? A vypršel mu trest, na druhý den už chodil s flintou a dozíral na ty ostatní. Někdy, to bylo asi v neděli, dva ti dozorci šli do Kobeřic, tam je chytli partizáni a zastřelili je. A Kobeřicím se nic nestalo. Já jsem potom slyšel, jak ti dva Němci měli pohřeb ve Slavkově a slyšel jsem salvu čestnou až do Heršpic. Jmenoval se Rudy. A kromě něho přišli dva nějací poddůstojníci takový a Rudy říkal, že jeho táta je v koncentráku a maminka se sestrou zahynuli při leteckém bombardování. Tak byl sám. A ten druhý, nevím, jak se jmenoval, ale ten byl z Liberce. Byl to český sudeťák. A teď, protože byl bez košile, já jsem viděl na rameni levém, měl vytištěný lidský chrup. Já jsem se ho ptal, od čeho toto máte? On totiž mluvil trochu česky, jo? No a on mi řekl, že hned první týden v Polsku dostal rozkaz vystřílet polskou rodinu. A že když chtěl zastřelit maminku, tak její syn, možná tak 13-letý, 14-letý, se před ní postavil. A když to on tu maminku zastřelil, tak on se na toho Němce vrhl a kousl ho do ramene. Byl to zabiják nějaký. Najednou vidíme, jak od Urbánku letadlo, velký dvoumotorák, z pravého motoru se mu kouřilo. A to letadlo letělo přímo na nás. No a než jsme se vůbec zpamatovali, tak letadlo bylo nad nama. Ten Hans, ten si čistil zrovna samopal, jo? Zvedl samopal a Jarča mu tu ruku strhla. Letadlo zaletělo za střechu. Němec ještě proběhl blatem, otevřenýma vratama
A letadlo už bylo daleko, už bylo skoro až na obzoru, ale já jsem viděl, jak najednou kolem toho bombardáku stíhačka ruská udělala takový kolo a doprovázela to, ten bombardák, až na místo dopadu. Klesl. Vašek Lenčín se mu říkalo. Lenka byla jeho maminka, jo? A viděl to hořící letadlo. První člověk tam byl, tak vytáhl ty letce. A potom, že tam přišli už za chvilku maďarští dělostřelci, kteří byli v Jalovém dvoře, a ty letce naházeli zpátky do ohně. To bylo v únoru 1945. To už partizáni už v lednu někdy, anebo možná i začátkem února, projížděli na saních. To byli u Bílýho Vlka a ještě v té druhé Hájově. Tak tam byli partizáni a zebrali tam zbraně nějaký lovecký. Jo? A jeli potom přes Jižkovice, Heršpice a jeli do toho Jalovýho dvora. Tam s tím maláčem, s tím statkářem byli domluveni, že statkář jim zaveze na Zlatý jelen půlku prasete. A ti partizáni tam čekali. Čekali tam od rána až do pozdního odpoledne, už skoro do večera. A nikdo tam nepřijel a místo prasete tam přijelo Sonderkommando. Ten partizán tam byl postřelený těžko a zemřel potom tam. A když zemřel, tak ho Němci mučili ještě, kopali mu prý do přirození a tak dále. Jo. Ale on nic neprozradil, akorát řekl, že je partizán a že jejich 20, že se skočili padákem tam. To prý řekl. A Němci zakázali, že nesmí být pochovaný na hřbitově, že je za hřbitovem, ale farář Černík se tenkrát obul do těch Němců, že hřbitov je posvátný území a že je pro všechny. Vykopali hrob, pochovali ho tam a pěvecký sdružení, jako mužský pěvecký sbor, tam zaspíval večer. Od toho úplně nejspodnějšího šraňku cesta a poté jednak pěší vojáci, ruští, na zádech měli takový pytle jako, a to byly jejich batohy. Flinty měli na provázkách někteří a viděl jsem, jak někteří tlačí těžký kulomety na kolečkách. A teď jsme viděli, jak po silnici od Moléna směrem na Rašovice řada vozů, tažených koňma, kola čtyři stejné velikosti, na vozech seděli ženský, na kolenách automaty a na prsách se jim houpalo plno všelijakých vyznamenání. A na polích za nama tank, normálně po poli, to už obilí bylo 10 cm velký a tak. Sokol byl zakázaný na začátku války a bylo zřízeno kuratorium pro výchovu mládeže. Jo? No a to bylo i v Heršpicích. No a tam jsme se zase scházívali. Scházívali jsme se v Sokolovně, cvičívali jsme tam na stejném nářadí, tak jak za Sokola, ale navíc jsme ještě tam zpívali písničky a hráli divadlo. Já vím, že jsme hráli divadlo Maruška 12 měsíčků. Já jsem prostě hrál prince Jaroslava. Marušku hrála Helenka Bechová. Mě dali takovou vysokou čepici, dlouhou, a bodky na vysokém podpatku. Já jsem se musel na tom naučit chodit. Měli jsme tam i oheň, a kolem ohně bylo 12 měsíčků a stařiček rok. Všichni zpívali, každý ten měsíc zpíval. A mezi tím Maruška pozbírala potom jahody a vrátila se k té své maceše a tak. No a nakonec jsem tam přišel já a když jsem viděl tu Marušku, tak jsem se do ní zamiloval hned a hned jsme spolu potom
tam tancovali a zpívali. Krásný duet, to si pamatuju, jak mě poprvé v životě jsem zpíval duet a lidi, celý sál nám tleskal. No, to už se nikdy víckrát neopakovalo. No, ta tradice tady trvala, protože i za války se tu hrávali divadla. Tady hráli sokoli, hráli tu orly svoje divadlo, hráli tu hasiči, hráli tu, já nevím, kdo všecko, jo? To tady trvalo celou válku. To byli tři kluci, jo? To byl ten Kuboš, Miloš Pilát, který byl potom Hajlím, a Jarek Strachoň, který byl potom manželem mé sestry. Ti tři chodili hrát do Bučovic. A potom to bylo někdy roku 43, prostě si usmysleli, že by chtěli mít svůj fotbalový oddíl, a tak založili fotbalový klub, a předsedou toho fotbalového klubu se stal Řezníček Karel Řezník a Uzenář. Jo? Nebylo hřiště, ale obec tenkrát, tady byl prostor, tam, kde je dneska hřiště, jo? A to hřiště bylo možná o 10 metrů užší, tak my jsme kopali ten břeh, tu cestu, která tam byla a která je tam dneska zas. Kolik jsem měl v roku 43? To jsem měl 11 let. S kolečkama jsem vozil hlínu, kterou kopali, a vozil jsem ji tam k potoku, že hřiště se rozšiřovalo na stranu k potoku, kde se hlína sypala, která se vykopala z toho břehu u té cesty. Jo? No a tak se hřiště rozšířilo trochu a i do dálky směrem k Hodějcím, takže potom už mělo možná nějakých, nevím, 90 nebo 100 metrů na délku a možná nějakých 40 metrů na šířku. No a na tom se hrával fotbal. Tenkrát obě ty manšafty nastupovaly hlavama proti sobě, mezi nimi ten rozhodčí na kraji a rozhodčí vždycky Vlasti a sportu zdar, a fotbalisti všichni zdar a podali si ruky. A tak začínal fotbal. Vlasti a sportu zdar. To byl klid, rok 45, 46, to bylo nádherný. Už jsme se měli dobře, sice ještě bylo všecko na lístky, ale už byla ta svoboda taková. Tady v obci byla takzvaná nějaká zemědělská komise a tam byli podezřelí lidi, jo, kteří rozpisovali tu dodávku na jednotlivý hospodářství. Dodávky byly dost vysoký, hodně vysoký. Jo. Já jsem byl svobodný samozřejmě a byl jsem dost silný, tak já byl vždycky u mlátičky, u pytlů. Jak byl plný pytel, musel jsem ho zavázat, odstavit na bok. Jo. A až bylo odstaveno tolik pytlů, kolik jsme měli odevzdat, tak potom jsem mohl nosit sám na sýpku a pro nás. Jo? A to bylo minimum. To Němci nechávali víc. No, nejhorší rok pro nás byl tak těch 49, 50, 51. Sokol byl obnovený, chodil jsem zas do Sokola a to už jsme cvičívali ještě někdy v tělocvičně a i za pěkného počasí venku na hřišti, na hrazdě, prostě venku, jo. A mě to bavilo, já jsem byl tehdy členem jednak Sokola a jednak skautu. Sokol jsem byl tělem i duší a skautem jsem se stal taky potom tělem a duší, no. Chodili jsme tábořit do Konůvek tam, až teprve možná po dalších 15-20 letech se tam dělal archeologický průzkum a teprve potom zjistili, co tam vlastně bylo. My jsme vlastně tam spávali nad bývalou tvrzí takovou. Něco jsme měli po Němcích, stan po Němcích, to bylo pro 4 chlapy, ale tam se vešlo klidně 8 malých kluků. Stan jsme měli další velkou
autoplachtu, to tam spali ti starší kluci, to jsme tak tábořili v tom, v těch konůvkách. Klubovnu jsme měli na místě, kde býval předtím ten tajemník Pilát Maxl, jo? Tak tam my jsme měli potom klubovnu. Tam jsme hrávali loutkové divadlo a tam chodili děcka od 4 let do 10 nebo to tak nějak do 8. Hrozně to bavilo. Tam bylo vždycky aspoň 10 děcek a vstupné dobrovolné. A tak jsme získávali taky peníze. No. Rok 1945, v polovině června začala škola, tak jsem ještě dochodil školu ve Slavkově a pak jsem se přihlásil do gymnázia v Bučovicích. Tak jsem byl přijatý v gymnáziu v Bučovicích, dojížděl jsem do Bučovic vlakem a na vlak pěšky. Maturoval jsem v roku 1951. Já jsem chtěl být úplně něčím jiným než učitelem, ale to je jedno. Tenkrát mohl jít člověk tam, kam to bylo povolené. Tak mě doporučili na pedagogickou fakultu v Brně. Tak jsem potom 3 roky studoval v Brně na pedagogické fakultě. Když jsem úspěšně dostudoval, tak jsem dostal umístěnku do Osvětiman tady na Slovácku. A vedle mě stála holka, jmenovala se Andula Poláková. Ona dostala umístěnku na Ostravsko a ona hrozně brečela, že na Ostravsku, co tam bude dělat, že doma má nemocnou maminku, ona byla přímo z Brna. Mě jí bylo líto, brečela tam jak malý děcko. Já jsem prostě jí vyměnil svou umístěnku, vzal jsem si její. Já jsem nastoupil na Ostravsko a mohl jsem si vybrat, který ten okres chci. No a protože můj tata 10 let pracoval v Opavě, po první světové válce, tak já a vykládal vždycky o Opavě, no a tak já jsem se dostal do Opavy, tam jsem učil na 11 letce. Z Heršpic jsem odešel, když jsem skončil fakultu, 54. Takže konec srpna 54 jsem nastupoval v Opavě. Obec Heršpice patřila do panství Kouniců. Obec Heršpice byla taková malá dědinka, zastrčená, celkem bezvýznamná. A Kounicové byli čeští bratři. To bylo ještě před Bílou horou, jo? A za povstání proti císaři, potom za té Bílé hory, ti dva bratři byli proti císařovi. Ti byli dospělí, jo? Ale měli ještě mladšího bratra, který měl 10 let. Tak ti starší museli utéct a přišli o všechno a tomu mladýmu tomu část majetku nechali a vychovali ho jezuité. A on potom samozřejmě byl katolík, že? To povědomí, že ti evangelíci, ti čeští bratři, že to byli poctiví lidé, pracovití, nebouřili se a tak, takže ti byli proto panství přínosem. No, tak oni je tady drželi, i když věděli, že jsou tajní. Kromě toho, tady byli ještě nějakou krátkou dobu po té Bílé hoře němečtí protestanti a těm se říkalo habáni a oni měli taky novokřtěnci. Jo? Oni se lišili tím, že oni neuznávali křest dětí, ale uznávali jenom křest dospělých. No a z Německa museli utéct, tak se usadili na Moravě, která tehdy byla taková ještě smířlivá vůči ním. A vím, že oni bydleli tady kolem Rousinova a tam směrem ještě dál na sever v těch lesích. Jo? A oni byli vynikající hrnčíři. Oni uměli vyrábět nádobí takový, že od nich odebíral hrnky a talíře a nádobí i olomoucký arcibiskup. Tak oni tady ještě mohli být možná až do roku 1627, kdy císař vydal obnovené zřízení zemské a kdy všichni
nekatolíci museli opustit, buď to přestoupit, anebo odejít pryč za hranice. Tak oni potom byli vystěhovaní pryč a oni měli v Heršpicích i školu a i ta jednota, i ti byli, oni byli vzdělaní a bohatí, že pracovití. Takže tady se to drželo. Potom, i po tom zákazu v 1627 se tady pár rodin drželo dohromady, jo? A oni se tajně scházívali v Konůvkách, v tom údolí, o kterém se tehdy nevědělo, co se tam stalo, ale vědělo se, že tam byla obec, která vymřela a bylo to takové tajemné místo. A oni se tam scházívali, protože lidé se tehdy toho báli tam chodit, jo? A zatím kousek dál tam měli bohoslužbu ti tajní evangelíci, když tam přišel nějaký tajný kazatel z ciziny. Jinak se scházívali v Heršpicích po stodolách, jo? No a tak se to drželo tady až do tolerančního patentu.